zle? Hele, já budu točit první, jo? Wow! Skvělý, tolik různé zmrzliny. O tom se můžem zdát. Okej, teď ty. Nějak se mi zatočila hlava. Co tam vypadlo? Ale ne. Proč mě takhle potrestali? Ty papriky jsou přeci tak pálivý. Ani nebudu moc ochutnat ten lhodný dort. Awesome. Jo, tvůj dort vypadá s každou paprikou ještě nebezpečněji. No a zmrzlina vojenského doplní. Protože je jasná, krásná a moc dobrá. Awesome. Dokonce vím, jak ten dort udělat ještě hezčí. Postavím na hoře kužel. Moje zmrzlina je zrovna v belíku. A taky bude super udělat ten dort ještě vyšším. Třeba s pomocí zmrzlinových kopečků. Páni, ten je tak vysoký. A to ještě nevíš, jak je výborný. Teď ho ochutnám a podrobně popíšu jeho chuť. To je úžasný. Přesně tak, jak jsem si myslel. Je moc dobrý. Kate, chtěla bys ho taky ochutnat? Jasně, že ano. Chceš? Ale nedostaneš, jo? Na co ti bude můj dort, když to je čeká tak velký dort s paprikami? Půjď se do něj. Doufám, že tu po pár soustech nevznikne požár. Držte mi palce. A mám pusu v plamenech, to je hrůza. Už si dopustil jsem ani jeden kousíček. Tohle je opravdové mučení. Jo? Tak se muset obrátit ke kolu trestu. Uvidíme, jaký trest dostaneš. Tabasco! To znamená, že ti musí ten dort udělat ještě palivější. A tabasco mi v tom pomůže. Co to děláš? Stop! Z modrého se teďka stalo červeným, to je hrůza. Teď určitě zhořím. A jestli se to stane, tak to je tvoje vina, Tome. To pálí, já už ani necítím pusu. Taky ti jde pára z uší. Oj, oj, zdá se, že letím. Kam? Kdo dojí ten dort? Tentokrát asi musíme to kolo zastavit sami. Radši to uděláme se zavřenýma očima. Co je sakra ještě tohle? Majonéza a nakladané okurky? Ne, že bych plánovala dělat vánoční salát. Asi budeš muset. A já určitě budu mít štěstí. Aspoň je to dobrý. To není fér. Musíš točit znovu. Ne, všechno je velmi spravedlivý. A jestli budeš podvádět, budeš muset dostat trestné kolo. Tak kde pak jsou moje čokoládové dárky? Miluji Nutellu a Bueno. A já budu muset udělat ten nejkoloričtější burger, jaký jsem kdy viděla. Majonéza je tak nechutná, jako by byla jenom z tuku. No a Nutella je úžasná. Jedl bych ji do nekonečna. Jak mám tu majonézu vymáčknout na dort? Je tak hustá. To zase dokazuje, že je strašně tučná. Mám jeden nápad. Nutella je taky hustá, takže s ní budu pracovat tak jako s tmelem. Prosím, ten dort zatmelím čokoládovou pastou. To je asi ten nejlepší tmel, s jakým jsem kdy pracoval. Okay. Teď už budu jen válečkem tu Nutellu rozetírat. Tak bude rovnoměrně výborným. Já to taky musím ochutnat. Ups, teď mám čokoládu pod svém obličej. A to je úžasný. Aspoň někde ochutnám ňamku. Hloupá majonéza stále neleze ven. No dělej. Konečně. Ale vypadá to prostě nechutně. S mým dortem něco není tak. Není dostatečně rovný. Musím to zkontrolovat ještě jednou. A já si mezi tím půjčím váleček a budu rozdírat majonézu. Už vím, co je špatně. Tu vrstu nahoře musím trochu zúžit. Co to má znamenat? Odkud se to vzala? Majonéza? Kate, myslím, že vím, kdo je za to zodpovědný. Zničila se mi dort. Proč jsi mi dal tu banku na ruku? Aspoň budeš vidět, tak se mi do toho plést. Pomoz mi ji sundat. Nemám žádný čas navíc. Ještě musím ozdobit dort čokoládkami.
Mimochodem, to je velmi náročná práce. To je perfektní. Ale jak mám zdobit okurkama? To je ještě těžší úkol. Zvlášť, když mám ruku zabarikádovanou ve sklenici. Podívej se na ten dort, jaký jsi mi povedl. Je tak čokoládový a velký. Já ho chci taky. Proč je necháš aspoň ochutnat? Dám ti svůj dort. Tvůj? Ten dokonce vypadá nechutně. Ne, už mám do svýho čokoládového zázraku. Ten je tak dobrý. Lidi doporučuju všem tohle vyzkoušet. Je to nepopsatelný pocit. Musím ten svůj taky ochutnat. Ale nemyslím si, že z něj budu nadšená jako ty. Měl bys vidět svůj obličej. Můj dort je odporný, fuj. Co budu mít tentokrát? Juchu, cukrová vata, super. Doufám, že taky dostanu nějakou dobrutku. No, jsou ten malé svíčky. Jsou to svíčky, které budeš muset sníst. Budu se na to dívat a hodně se smát. A já budu muset sníst tuhle horu cukrové vaty. Nejenže ji můžu jíst, ale můžu si z ní taky vyrobit skutečný knír. A nejen knír, a taky kozí bratku. A teď jsem pirát. Cukrová vata je fakt skvělá věc. Je to mňamka a hlavně je to zábava. Souhlasím, taky jsem ji ochutnala. Doufám, že ti to nevadí. Je opravdu vynikající. Vynikající? Jak se opovažuješ? Všechno mi okamžitě vrať. Neřekl jsem, že na ní můžeš šahat. A já teď budu zdobit dortíček. Každý milimetr vaty je pro mě velmi důležitý. A z vaty si taky můžu vyrobit velmi pěkné figurky. Zajíčky a dokonce i kačenku. Budou vypadat parádně na mém lahodném a velkém dortu. No a teď je čas ten zázrak ochutnat. Lahodný. Dort se svíčkami je super, ale jak je jíst? Oni se prostě svoukávají a tím to obyčejně končí. Ale vypadají moc dobře, to se musí uznat. Souhlasím, dort je prostě fantastický. A teď je zapálím. Tak to bude ještě lepší. A teď je můžeme všechny svouknout. Myslíš si, že to je vtipný? Spustil se alarm. Teď se všichni namočíme. Co jsem to udělal? Nic nevidím. Blbá voda. Tome, to je všechno tvoje chyba. Ještě se nezničil aspoň ten dort. No ale můj jo. Ale i tak je fantastický. Awesome. Jo, taky bych to měl ochutnat. Jistě ta svíčka je cítit, ale dort je stejně skvělý. To jsem ráda. Tohle určitě bude velká sranda. Honi, pojďme ty pokrčky nadzvednout. Vy ta začni. Okay. Ale ne, to je strašný začátek. Já bych řekl, že pichlý začátek. To fakt musí mít tenhle kaktus. Je tak děsivý. Určitě se popíchám. Dobrá, budu doufat, že to nebude tak strašný. Au, to bolí. Možná, že to stačí. Jasně, že ne. Jest rychle. Něco mě napadlo. Proč bych se ubližovala, když ty bordely můžu všechny ošmykat? Mám na to i ty správné kleštičky. Tadam! Teďka už se pusu nepropíchám. Doufám, že ten kaktus alespoň dobrý. No co, jaký to bylo? Sedla si ho tak rychle, jako byl sladký. Ne, tak to není. Je nechutný. Jo, to je cítit. Teď se na mě bych se podíval. Stůj, dámy mají přednost. Zvlášť, když jsem dostala tak výbornou zmrzku. Musím ji rychle sníst. Vy to, kam se zatáhla mojí zmrzlinu? Okamžitě ji vrať. To ani náhodou. Vidíš, má kulaté kopečky, což znamená, že je moje. Bingo. Já vím, jak to napravit. Po teplé úpravě si kopečky změní na kaši. A kornout je trojúhelníkový, takže je taky jde moje. Hotovo. To je tak dobrý. Jo, fakt bych litovala, kdybych tu zmrzlinu nechala vytě. Je až moc dobrá. No Alexi, můžeš začít ty. Come on! OK. Tyjo, to je nádhera. To je takový vynikající sandwich. Nemůžu se dočkat, takže budu jíst.
A jsem tak rád, že Soni nemusí si kým dělit. Všechno tohle je moje. Tvoje říkáš? Já mám taky v plánu si dát sandwich. Alexi, vy tatě volá. Teď mi už pomůže udělat z toho čtverce dva trojúhelníky. Je mi líto, Alexi, ale musela jsem to udělat. Pochop, taky mám velký hlad. Ach tak. Tak se podívám, jak tě zachutná sandwich se stejně trojúhelníkovou čili paprikou. Přinejmenší to bude hodně velká sranda. Mňam. Škoda, Alexi, že ty nejíš takhle skvělé sandviče. I když ne, vůbec to není škoda. Ojoj, tady je rozhodně něco špatně. Odkud se vzala sandviče ta paprika? Pomoc! Mám něco, co pomůže uhasit ten oheň. Napij se! Rychle, mi to něčeho se napít. Ne, co jsem to právě vypila? Páni, to je ale show. Podíváme se, co nás čeká v tomhle kole. Vy to má Pringles, a co já? Ty jo, doufám, že taky budu mít štěstí. Ale ne, nejsem pes, abych jedl psí žrádlo. To se vůbec nechce. Ani nemusíš, protože já budu jíst první. Chci tenhle melounek sní co nejdřív. Je takový šťavnatý. To právě je pro horký letní den. Vím, jak se můžu získat trochu melounu pro sebe. S tohle speciální lžičkou. Okay. Casey, na to máš. Tak se ti to bude jíst líp. Moc děkuju. Je to opravdu velmi praktické. Awesome. No až na to, že teďka je ten melon můj. Protože se z něho vykrájela kulaté kopečky. Měla by si zdát větší pozor. I když potom tomhle stejnou chybu asi už neuděláš. Já ti teďka ukážu. To máš. Mimo, házej se, jak chceš. A já si mezi tím budu vychutnávat tvůj melon. Kvůli tebe mi zbylo jen trochu melounu. Ale aspoň ten zbytek s ním bez cizí pomoci. Mňam. Hotovo. Vy to teďka ty. Myslím, že ty chipsy budou vynikající. Obzvlášť, když jde o Pringles. Ty prostě miluju. Já taky. A nemůžu si ujít trochu radosti. Musím ty Pringles světě vzít. Ještě, že mi k tomu stačí jen s tím balením zaklepat. Divný, proč to je prázdný? Kde jsou všechny Pringles? To je hrůza. Kdo se opovážil? Chipsy jsou vynikající v jakékoliv podobě. Na druhou stranu je musím jíst psí žrádlo. To je mnohem odpornější. Dokonce je ten smrad strašný. Asi se z toho pozvracím. Možná, že to nebudu jíst. Ale ano, budeš. Jen se podívejte, jak to je hnusný. No, aspoň to musím ochutnat. Fuj, bole, to je hrůza, hnus. Psí žrádlo by se mělo jíst ze speciální misky. Poděkuji mi, že jsem jednu takovou sehnala. Jo, fakt díky. V tom to vypadá ještě hůř. A lžičkou to už jíst nemůžu. Já ti pomůžu. Hlavně se nehýbej. Stejně se trefím. To máš. No co, chutná ti to? Bole, to je to nejhorší, co jsem v životě uchutnal. Myslíte si, že je to vtipný? Já vám ukážu, co je vtipný. Jak se to povážil? Teď budeme smrdit jako psy. To je sranda. Holky, kdo si myslíte, že bude mít štěstí tentokrát? Okay. To se nedozvíme. Já rozhodně ne. A já mám štěstí. Miluju sushi. Já mám taky štěstí. Mám čokoládu. A moc dobrou. V obchodech se velmi těžko schání. Takže je to vzácnější. Vím, že už tady všem tečou sliny, ale já se o ní dělat nebudu. Je to opravdu vám mňamka. Nemůžu se dočkat, až jde ty trojúhelníkové kousky zhltnu. Jsem tak ráda, že to udělám já. A než to udělám, musím čokoládce ukázat pár karate chvatů. Tak, teď už všichni vědí, že se Casey umí perfektně bránit. A teď vám ukážu trik. Chytání čokolády ústy. Ale to není všechno. Každý může chytit jeden kousek, ale chytit hnedka několik, to je mnohem těžší. A já jsem nechytila ani jeden, to je ostuda. Ale no tak, hlavní je, že teďka mu začít se suši. Nejdřív si vezme hůlky.
Ale ne, nikdy mi to s nima nešlo. Jestli se teďka budu učit, to nesím určitě ani jeden kousek. Ale co mi brání ty holky použít jinak? Třeba se jí napíchnout suši a rovnou je jíst. Je to super, pohodlné a máte čisté ruce. A kamarád, co nedáš? To určitě. A hlavně, čemu ti budou suši? Čeká ti několik moc čevnatých citronů. Už teď cítím, jak budou kyselý. Fuj, běž pryč. Já nevěděl, že se vrací jako bumerangy. Běž pryč. Zdá se, že tyka jsou tým osudem. Hloupá pravidla výzvy. Jasně. Právě jsem myslela, jak uděláte citrony méně nechutný. Musím loupat kůrku. Awesome! Wow! Uh-oh! Je, Alexi, promiň. I když tvůj nový účes se ke žlutému tričku opravdu hodí. Dobrá, už toho bylo dost. Je čas začít jíst. Jej. Potom citronu jsem se trochu strkla. Potřebuji osvěžující sprchu. Jo, teďka už je to mnohem lepší. Viděla by si svůj obličej. Ne, jenom ne cibuli. Nechci smrdět. Tyjo, to je obrovský kus pici. Úžasný. A já mám tedy lahodnější šumivý prášek. Doufám, že vám nebude vadit, když si nejlepší poradím s housnou cibulí. Opravdu to nechci nechat na později. No co, jak ti to chutná? Nevysmívejte se mi. Je to pro mě opravdu těžký. Měli by se jít, jak odporná je tahle cibule. Kdyby se si kousli, hnedka by se zvraceli. A myslím, že ze mě se taky něco dostává ven. To je smrad. Promiňte. Tak, tak. Na pice Casey jsem zachytila kulaté klobásky, což znamená, že jsou moje. Já jsem tak ráda, že mi taky čekají dobroty. A jestli kousek vyříznout? Můžu udělat čtvrcovým. To znamená, jestli taky můžu dát svačinku. Hlavně si nesmím už pěnit ruce. Ještě budu jíst, než mý prášek. Jak se opovažujete? Nestydíte se za sebe? To je moje pizza. Ten kousek je čtvrcový, což znamená, že je můj. No, už mi skoro nic nezbylo. Ještě jste mi nevzali úplně všechno. Aspoň něco si můžu dát. A na mě čeká celé balení šumivého prášku. Ok. Tak jsem se na tohle těšil. Vypadá to fakt slibně. Wow, je to opravdu skvělý. Ale vy se nedělejte ani naděje. Sním ho sám. Nádhera. To je tak dobrý. Chci ještě. Lákavému Alexi se může dostat jenom na hlavu. No, to je lepší. Budeš vědět, jak se ke kamarádkám chovat. Proč mají všichni tolik dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix. Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat do několik výborných část. Pomůže mi s tím pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to jde na mě. Ale nejprve se musím zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Twix tak dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí?
ani si nemím představit, jak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky, tolik čokolády. Hej, vy na co si víte? Čo ne? Mohl bys taky začít. Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale poseznit obrovskou věž, to už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč se ta věž hýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající. To je v pohodě, zachránila mě helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní sodek vypadá velmi lákavě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky velmi, velmi malý. Johne, jsi na řadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá čipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně jíst bramburky. Ale hop. To je dobrý. Ale... Jo, teď chipsy ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky. Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeskodit toho bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, jak to je lahodné. A tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky tedy, blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To si píš, že je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johne, teďka ty. Já s ním ty skytost všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbonů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbony. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budeme muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které bude jako první? Juku, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo i pro mě? Oh, wow.
mega skytlska. A ještě jsou v ní taky bombonky. Kouzlo na loterie. Taky něco chci. Johnny, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí, kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johnny, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žertík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. A, Emo, podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A, jaká hrůza, dej to ode mě pryč. Hoj. Pomoc. Vidíš, Emo, lidi kolem tebe trpí. To je tak zajímavý film a vynikající Nesquik. A, odkud jsi to vzalo to oko? Thank you. Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Taky bych se do takový dala. Johnny, na co čekáš? Na nic. Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu, ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Stejně vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Aha. Koukni na něho. Bystrozraký John.